Juventus je totálne na dne. V poslednej sezóne skončil na 7. míste v Serii A, má problémy s korupcií a nehraje žiadne evropské poháry. Ale dneska je pôjdeme opraviť, totálne zřídit, aby se z nich znovu stal evropský velkoklub. Jdeme na to. V nové sezóně se Juventusu ujal nový trenér s jménem Zjevení Mourinho, hoši, a vynese je totálně na výsluní. Jdeme na to. Máme tady první zprávu od našeho vedení. Máme se zbavit všech hráčů, kteří přežívají a přebývají nějak v klubu. Já úplně vím, o kom je řeč. Co to hráči, kteří nejsou absolutně perspektivní. Takže to je náš úkol od vedení. Dále tady máme, že se máme postarat o nákup nové obrany, což nebude vůbec problém. A dávají nám na přestupy tuto sezónu 177 milionů eur, takže snad s tím něco uděláme. Borci, týmeček momentálně vypadá takto, hoši. Jak vidíte, ten tým je hrozný. Mně se popravdě tento tým absolutně nelíbí. Není mi absolutně sympatický. A jsou tady hráči, kteří podle mě by měli jít z kola ven. Prvním z nich je Kostič, kámo, který má 29 let, 84 rating, takže na něm ještě vytřískáme nějaké peníze. Vlahoviče si určitě necháme, protože má 22 let, 84, kámo. A ani nevím, jak to bude s Pogbou, bratře. Minimálně Zakaria má 25, ty vole, to je ještě v pohodě. Lokatelíčko má 24. To je výborné, ale ten Pogba, nevím. Máme tady potom na lavce Rabiota, který má 27, ten půjde podle mě taky ven. A když se podíváme na obranu, tak ta je hrůzostrašná, protože střední obránce je tady jenom Bremer, pak tam mám Alexandra a Danila, což jsou krajní obránci, což je naprosto, kámo, tragické, takže to musíme rozhodně vyřešit. Taky nevím, jestli bude hrát na tři obránce, každopádně Artur tady taky nemusí být 80 rating, 25 let, kámo, to je flop všech flopů, ty vole. Absolutně nechápu, proč Barcelona vytáhla, kámo, z té Brazílie. Každopádně, toto by jsme měli dů prodávat hráče, ale než na to půjdem, máme tady úkoly na tuto sezónu. Prvním úkolem je, že máme vyhrát ligu Serie A. Italskou ligu dostaneme za to do příští sezóny bonus 100 milionů eur, což je hodně pěkné. Postup do ligy mistrů, kdyby jsme ligu nevyhráli a jenom postoupili, tak dostaneme 45 milionů eur, anebo když vyhráme a postoupíme, tak máme 145 milionů eur, takže bomba, kámo. A když vyhráme italský pohár, tak budeme mít krásných 30 milionů eur na přestupy. Všechno je to bonus, dostaneme nějaký základ, toto je všechno bonus, když dokážeme toto povyhrávat. Takže doufám, že se nám to poštěstí, jdeme na to. Udělal jsem tady docela velkou rošádu, nebo ne, chystám se ji udělat, protože všichni tyto hráči, co tady jsou vypsaní, jsou momentálně na prodej. Všechny, kámo, rozprodáme, protože toto je to, co tíží Juventus, kámo, na dně všech oceánů. Doufám, že všechny prodáme, nakoupíme nové, jdeme hlavně nakupovat teď. Potřebujeme koupit obranu. Měli jsme to, kámo, ve zprávě, kámo, od našeho vedení, takže první co, jdu nakupovat nějaké obránce. A přichází první posila tohoto přestupového období, hoši, a je to nikdo jiný než David Alaba z Realu Madrid. Sice má nějaké roky, ale stále jenom 63 milionů a má brutální rating, hoši, a to 86, takže za mě výborný nákup, dostali jsme Ačko, rovnou základ. V obraně ještě zůstaneme, protože přichází Stefan Savic z Atletika Madrid. Atletico je defenzivní týmeček, bratře, a Savic je výborný obránce, sice opět 31 let, hoši, ale 84 rating a docela jsme na něm ušetřili, protože jsme zaplatili jenom 32 milionů za hotového středního obránce. Takže obrana je momentálně totálně hotová, hoši. To jsme vyřešili. Ještě Saviče bych dal do středu, protože je nejpomalejší. A krajní obránce Alaba s Bremerem jsou docela rychlíci. Takže obrana za mě úplně perfektní. A vytřískali jsme ven ty krajní obránce, kteří hráli ve středu, bratři, však to nemohlo absolutně fungovat. Teď musíme jít dál, ale. Na přestupy nás zbývá 60 milionů eur a to jsme ještě neprodali žádné ty hráče, které jsem dal na transfermarket, takže ještě tady je hodně co nakupovat. Já se chystám prodat toho Kostiče, což je naše momentálně PZ-ko, takže bych tam našel asi nějakou zajímavou náhradu, bratře, protože za něj dostanem dost financí, takže bych se nebál ani investovat trošku víc cashu do nějakého možná mladíka, který umí dozadu i dopředu. Teď jsem udělal úplný masterpiece, hoši, protože se mě podařilo vyměnit neschopného starého Kostiče. Ne, on není neschopný. Za Saku s menším doplatkem, hoši. Saka je ultimátní talent z britských ostrovů. A já doufám, že ten náš tým totálně poznese, hoši. Takže z Arsenalu přestupuje za 34 milionů, plus jsme jim dali, bratře, Kostiče, který má 31 let, vole, co to je, dostali jsme za to Ačko, hoši.
totálne sme očkubali Arsenal a to sme všetci chteli, pretože prichází PZ-ko 84 ratingoši, ktoré má 20 let. I tak to zahýbalo s rozpočtem a zbýva nám pouhých 28 miliónov eur. No ale tým je momentálne, tá obrana kraje sú vyřešené, pretože Joši, stred obrany tady už sa nič zmeniť nebude, toto je perfektní a obrana podľa mňa má na to vyhrát ligu, no ligu má na to vyhrát, bratře. LZ-ko, kámo, kde tu máme Chiesu, bratře, totální přestřel. Možná bych to trošku upravil, hoši, ten tým a hrál to jinak. Tak, trošku jsem tu sestavu proměnil, nebo spíš jako změnil to rozestavení, budeme hrát na dvě SDZ-ka, jedno EZ-ko, což je Pogba, LZ-ko, PZ-ko, Chiesa se Sakou a dva hroty, Vlahovič a Kín. Uvidíme, kdo odejde, podle toho uděláme nějaké posily. Jdeme na to. Skoro celé přestupové období je pryč a podařilo se nám prorocela dost hráčů. Perin je venku, Artur je venku, Deschiglio je venku, Alexandro taktéž odešel. Bonucci za 9 miliónov do AC Milan. Díky těmto odchodům nepotřebných hráčů zase naše kasička trošku nabobtnala. Máme nyní 132 miliónov eur na přestupy. Nepotřebné hráče jsme prodali a koho teď koupíme? Když se podíváme na manšaft, tak já bych popravdě šel cestou nějakého hrota. Máme tady sice, hrajeme na dva hroty, máme tu Vlahoviče a Kína, ale Kín, bratře, 78 rating, ty vole, s tím nemůže vyhrát Serie A. Potřebujeme nějakého solidního hrota k Vlahovičovi za mě, což je první věc, kterou by se měli řešit. A i hned jsme zabrouzdali do brazilské národnosti a přichází velký Gabriel Jesus Arsenalu. Z Arsenalu jsme koupili Saku, bratře, a Gabriela Jesuse, díky Arsenal, děkuju. Dostáváme za to stylové Bčko, hoši, hroťák, 84 rating, 25 let. Díky tomu sestava opět o něco ožila a potřebujeme koupit nejspíš asi nějaké náhradníky do zálohy, protože máme tu Rabiota a pak dlouho nic, bratře. Střední obranu jakž takže, ale taky, bratře. Potřebujeme nějakého, bratře, nějakou jako zálohu záložníku, bratře, jak to nazvat, ty vole, prostě někoho na rozšíření kádru do zálohy, bráško, protože jako Zakaria nemá úplně vysoký rating. A než nějakým náhradníkem, tak jsem prostě dovedl pořádného hráča do manšaftu, do Ačka, bratře, který jde rovno do základu. Máme za tento přestup Ačko, protože je to SDZ-kový Ruben Neves, který má 84 ratingos. Hoši, jedno přestupové období a z týmu Juventusu jsme udělali tady toto, což je, kámo, za mě totálně vyvážený manšaft. Podívejte na to, já jsem fakt brutálně spokojný. Máme ještě 20 milionů eur, ale to si necháme na přestupy, Joši, a jdeme na to. A jako první tady máme testovací zápas, Joši, proti AS Řím, což totálně ukáže kvalitu tohoto manšaftu. Máme tady první testovací zápas proti AS Řím, který ukáže, jestli jsme ten týmeček dobře poskladali. Tak pojďme na to. První zápas sezóny Serie A. Hoši, teď si uvědomte, že my nemáme vůbec konkurenci, protože víte proč, my nehrajeme žádné evropské soutěže, což nám brutálně pomůže, Hoši. Paul Pogba a jdem na ně, jedem. Krásné kombinace od Juventusu tady, pojďme, Hoši, zrození Mourinho posklal neuvěřitelný manšaft tady. Gabriel Jesus! První střela v dresu Juventusu, 1-0, Řím na kolenou, Cezar padl, Mourinho taky, zrození Mourinha je zde. Teď zase další, bratře, útoky tady zakládáme, Chiesa, hoši, dáme Nola Cataliho zpátky, Chiesa, bratře, Chiesa hledá nějaké útočníky, ale není tady, jo, tady Vlahovič na kraj, Vápna snažil se na Chiesu, bohužel to nepropasíroval, Rajčata, bratře, z tomatu. Locatelli, bratře, Locatelli opět hledá skulinky v obraně, bratře, Říma, velkolepého antického Říma, ale nedokáže najít, nahrává zpátky na Chiesu dozadu, bratře, tady z druhé lajny, bratře, nabil Pogba, bohužel mu nedává Chiesa, se tady otočila, Rui Patrici ho musel zasahovat. Hoši, ten tým momentálně hraje skvěle, máme poločas, vedem 1-0 proti Římu, kteří jsou opravdu brutálně dobří, pojďme, Chiesa. Saka ale nešel vidět, Saka teď u míče dává longshot, bratře, neprošlo to vůbec, Bremer kryje míč, Pogba z dálky, bratře, Smoldini si s tím poradil. Tak, máme tady poločas, vedeme 1-0 proti Římu, spokojenost, jdeme na druhý, pojďme. Juventus jde tady do brejku, bratře, Vlahovič nenahrává na Gabriela Jesusa, zasadá si Gabriela Jesusa, druhý gol, powershoty, bratře, tyčku nastřelil, OK. Juventus zakládá další útok, Gabriel Jesus dává tady na Vlahoviče, Vlahoviče urovou praporku, docela volný, dost prostoru dává na Pogbu, Pogba minul, Pogbiču, co to je, vole, v prime, bratře, před 7 rokama bys toto v Juventusu proměnil jak nic,
Výborně. Vlahovič, bratře, najde tady, bratře, našel Kiesu, výborně, Kiesa. Kiesa dává zpátky na Vlahoviča, Vlahovič dává pod sebe a Gabriel Jesus 2-0, hoši. Řím kolena, palce, jedeš, bratře. Jesus volá dom do Brazílie, že přestoupil dobře. Gabriel Jesus se tady skvěle uvolnil, dává nahoru na Saku, bratře. Saka, pojď, ukáž něco, protože zatím nic neukázal v tomto trestu, dává na Pogba. A Pogba je úplně malátný, bratře, proč střílí pravačkou? Kiesa vodí si to tady na Rabiota, bratře, dává pod sebe a Jesus, co? Jesus, ty vole, šibenica, hat-trick v prvním zápase, Gabriel Jesus hat-trick, hoši. To je přestup, hoši. To je přestup. A je to tam, hoši. První zápas, generálka, výhra, 3-0 proti Římu, takže zničení, Gabriel Jesus, výborně, hoši. Koupili jsme, poskládali jsme teď výborný manšaft, doufám, že to bude stačit na výhru Serie A. Jdeme na to. Máme tady hned druhý zápas proti Veroně na konci druhého přestupového období, mají jeden bod, takže první zápas remizovali, já si myslím, že to zvládnem. Sestavičku máme úplně totálně áčkovou, jdeme na ně. Prohra 2-1, co? Oni měli dvě střely, dva góly, mi 6, střela, jeden gól. Co je, ty vole, však jsem poskladal legendární tým. Dobře, nevadí, jedem. Máme momentálně odehrané 4 zápasy, máme konec září, hoši, a jsme na 9. místě. Máme 2 výhry, 2 prohry a pouhých 6 bodů, ale teď nás čeká zápas proti Interu. Pojďme na něj. Nemáme úplně odpočatou sestavu, máme tam docela Bčko, každopádně čekat, ubráním, oni koupili San Maximina, ty vole, Nazar, pojďme převálcovat Inter, hoši, prosím. Remíza 1-1, beru, kámo, pokračujem dál. Je tady prosinec první sezóny, hoši, odehraný 14 zápasů a momentálně okupujeme třetí místo. Máme 30 bodů, stejně jak Fiorentina, první AC Milan, kteří jsou před náma pouze o jeden jediný bod. Takže teoreticky jsme ten tým poskladali docela dobře, hoši. Každopádně, manšaft po 4 měsících vypadá tak, že se docela zlepšil, bratře. Locatelli 84, Jesus 85, Vlahovič 86, hoši. Když se podíváte, ten tým pěkně, brutálně, momentálně roste, hoši. Nejlepším střelcem soutěže je Muriel, borci, ale když se podíváte, třetí místo, Jesus, 10 gólů. Čtvrté místo, Vlahovič, 10 gólů. My máme dva hroty a každý dal za 12 nebo 14 zápasů 10 gólů. To je ultimátní kombo, hoši, ultimátní. Když se, hej, to je neuvěřitelné, bratře, ty máš dva hroty, kteří za 14 zápasů dali 20 gólů, bráško. To je sen, to je životní sen, bratře, trenéra. A nejvíc asistenci dává Saka, on se zlepšil plus 2, ale góla dal jenom jedno, ale hrajeme ho na PZ-ku, což je docela defenzivní pozice, že jo? Máš 6 asistů, za mě perfekt. Teď nás ale čeká brutální test, křest ohněm. Zápas v Neapoli, hoši, kteří mají úplně áčkovou sestavu s Kimpembem na SOčku. My jsme totálně odpočinutí, jdeme na to. Výhra 2-1, dva góly nastřílel Vlahovič, totálně zesmažil, bratře, ten Neapol. Neapolská pizza byla dobita. Kalendář se opět posunul. Máme tady zimní přestupové období, to znamená leden, první sezóny, hoši. V tabulce jsme momentálně na prvním místě, hoši. 19 zápasů, 45 bodů, kámo. Já nechci předbíhat, ale my šlapeme na titul. Na přestupy máme 23 milionů. Když se podíváme na ten tým, já bych to asi nikoho nekupoval, bratře. Jakože to Bčko, když tam potřebuješ vyskládat jako někoho z lavky, tak to není to pravé ořechové úplně možná, ale ne, já z těch 20 milionů musím nechat, kdyby náhodou, bratře. Jediné, co by se tady jako dalo jako nějak nahradit nebo potřeba, ale máme jako na to Ezočko, je tady Rugani, Gatti a Danilo, kteří odehrajou to Ezočko, sice to není úplný přestřel, ale za těch 20 milionů nekoupíme lepší náhradu, takže to radši necháme tak. Když se podíváte, tak tým opět porostl ratingově, za mě úplná spokojenost. Máme tady květen první sezóny. Chybí 3 zápasy do konce italské ligy, hoši. Momentálně ovládáme první místo, jsme o 2 body před druhým AC Milan, hoši. Zbývají 3 zápasy do konce, takže tady se to může totálně zamíchat. Každopádně co? Jsme ve finále italského poháru proti Interu Milan, hoši. Finále italského poháru. Dokázali jsme se dostat až sem. Naše sestava je naprosto neuvěřitelná. Vlahovič 89, kde to vzal? Já nevím, bratře. Ti hráči se vylepšují, jak ty vole, kdyby pidli modrý pramen, bratře. Já to sám nechápu. Každopádně, tady je finále italského poháru. Je to tady, hoši, finále italského poháru, hoši, Juventus proti Interu Milan. Jak dopadne tento souboj? Kdo bude zvedat ten pohár nad hlavu, hoši? Kdo? Pojďme na to. Výborně, výborně.
Hoši, kopeme rožek, výborně naskoč tam, nevadí, máme odražený balón, bratře, Bremer, výborně, Bremer těžce zpracovává, pojď, natáhni to, Gabriel Jesus zkouší, bratře, minul, nevadí, pojďme. Výborně, nákop na Kiesu na horní lajně. Kiesa dává na Paula Pogboši, Pogba z otočky pravačkou, totální mysnutí. Ty vole, proč střílí tou pravačkou, když ví, že to neumí? Takže jo, je tady poločas, ta utkání 0-0, z toho zápasu jsme měli víc asi my, Juventus má nějaké střely, ale za to Inter Milan se naší bráně skoro vůbec nedostal. 0 střel on má Inter, bratře, tak doufám, že to půjdem takto i do druhého poločasu. Jdeme na to, jdeme si pro ten pohár, pojďme. Locatelli dává na Vlahoviče, bratře, Vlahovič, výborně, Vlahovič technicky, ale on na to čapnul. Výborný pas na Kiesu, Federico Kiesa! 1-0, Juventus vede nad Interem Milan 1-0. Výborně, Vlahovič, bratře, tady sprintuje, dá pod sebe, tady Paul Pogba, Pogbova zase pravačka, bratře, proč mě tak pálí oči z toho Pogby? Pěkný, naskočil, nenaskočí, už tady na odražený míč, nikdo není. Tady na odražený balónek, nikdo není, mě chceš říct. Výborně, Alaba, výborně, hoši, Saka, výborně, Gabriel Jesus, a toto musí být gól, ano, je to tam, hoši, 2-0, Gabriel Jesus, Inter Milan, kolena, palce, jedou dom. Výborně, Paul Pogba dává na Gabriel Jesusa, bratře, Gabriel Jesus, klasy se uvolnil, zkouší z dálky, ale ona na zachraňuje. Ne, Inter Milan tady ještě dokázal vykombinovat, toto byl první zákrok Vojtěch Čestného, ale zvládlo to, takže jsme všichni v totálně vyčilovaní čilmeni. A Kiesa to teď vyveze a je tady konec, teď je tady konec, je to tam. Hoši, máme trofej v první sezóně, vyhráli jsme pohár italské ligy s Juventusem. Podařilo se to, hoši, pojďme slavit, protože během sezóny se nám podařilo nemožné, kámo. Pozne ze 7. místa Juventus na první místo. Počkej, na pohár. V lize ještě nevím, jak jsme dopadli. Je to tady, toto je naše trofej, podařilo se nám opravit, jakž takž momentálně Juventus, ale ještě nekončíme, protože my jdeme pro další trofeje. Máme tady poslední dva ligové zápasy proti kámo Laziu a AC Milánoši. Brutálně dva těžké zápasy a máme náskok pouze 2 bodů, jdeme na ně. První zápas proti Laziu, hoši, mají tam Immobileho, ale naše sestava je odpočatá a je totálně ready. Pojďme na to, musíme získat body, remíza 1-1. Jak to zamávalo tabulkou, OK, jajta, krajta, bratře. Oni zaváhali, AC Milan zaváhal a nevyhrál ten zápas, hoši. Každopádně, na druhém místě je AC Milan, mají 81 bodů a poslední zápas je proti AC Milan, hoši. Když ten zápas prohrajem, tak máme stejný počet bodů jak AC Milan. Nevím, podle čeho by se potom určoval, kámo, vítěz série A, hoši, ale nebudeme zdržovat, jdeme na to. Poslední zápas série A, hoši, stačí nám remíza. Remíza je 100%, že vyhrajeme série A, hoši, jdeme na to. Jak dopadne tento zápas proti AC Milan, hoši? Prohra 2-1! Co to ale znamená v tabulce, já nevím, bratře. Tato prohra znamená, že máme momentálně stejný počet bodů jak AC Milan, ale nevím, podle čeho se bude rozhodovat. Kdo je vítězem, bratře? Série A, prosím, bratře, prosím, ať jsme to my. A vítězem Série A se stává AC Milan, porci! Nám to uteklo. Nám to brutálně uteklo, hoši. Tak toto je totálně černý sen. Takže, hoši, brutální bonus v podobě, kámo, výhry série A do příští sezony na rozpočtu nemáme. A skončili jsme nakonec na druhém místě. Kvůli poslednímu zápasu. Tak to je škoda, hoši. Každopádně, nejlepším střelcem soutěže série A se stal Vlahovič, který dal za 38 zápasů 28 gólů. V asistencích je nejlepší Saka, který dal 11 asistů. Paráda.
Máme první místo v asistencích i v gólech. Ve všech soutěžích hoši Gabriel Jesus má 25+8, Chiesa 20+6 hoši. Toto jsou nádherné statistiky, fakt jako naprosto bravurní. Každopádně nejdražším hráčem je kámo Dušan Vlahovič 90 rating. Na druhém místě Saka, který má 89 rating hoši. 230 na milionu hodnota, to je neuvěřitelné. Když se podíváme na rating toho týmečku, tak vidíme, že všichni se vylepšili. Savič, kámo, už bohužel má nějaké roky, 32 let, ten už se bohužel nevylepšuje, ale jde vidět, že tým totálně porůstl, takže jsem naprosto spokojený tady s tímto. A my co? My jdeme do druhé sezóny, kde máme jediný cíl, vyhrát Ligu mistrů. Máme tady druhou sezónu a přišla zpráva od vedení klubu. Krásně si nás pochvalují, hoši. Základní rozpočet na tuto sezonu máme 150 milionů. Splnili jsme dva úkoly a to znamená, že jsme postoupili do Ligu mistrů, což je 45 milionů bonus. A zároveň jsme vyhráli pohár, což je dalších 30 milionů bonus. Takže máme celkem 225 milionů eur na přestupy. Každopádně je tady špatná zpráva. Média odhalili, že Vlahovič jede v tvrdých drogách a musela se s ním rozvázat smlouva. Hledej si nového hrotového útočníka. What the fuck, bratře? Takže my jsme přišli o Vlahoviče, on měl 90 rating a hodnotu skoro 300 milionů eur a my jsme o něho přišli zadarmo, protože fetoval? OK. Tak tato zpráva mě úplně nepotěšila, jsem rád za 225 milionů eur, ale musíme koupit nového hroťáka, bratře, nejlepšího střelce série A mimochodem. Doufám, že ho třeba podepíše AC Milan nebo někdo podobný, OK, takže máme tady Kína, bratře, a Jesuse. Takže první, co musíme rozhodně koupit, kámo, hroťáka, protože my teď hrajeme Ligu mistrů a my potřebujeme vyhrát Ligu mistrů, jdeme na to. A přichází posila ze série A. Oslabili jsme naše konkurenty, hoši, a koupil jsem Viktora Osimhena. Přichází z Neapole za 122 milionů eur, hoši, ale toto je hrotový. Toto je hotový hrotový útočník, přesně tak. Máme čilové Bčko a má rating 86 a hlavně mladý 24 let, hoši. Toto bude kanonáda. Máme ještě v rozpočtu 96 milionů eur, pojďme něco zkusit najít. A přichází nový obránce Fikayo Tomori, hoši. Dal jsem jim Saviče, zaplatil jsem 87 milionů eur a přichází, hoši, Tomori, což je stoper, který je totálně hotový, ale hotový v dobrém slova smyslu. 86 rating, hoši, 25 let, vamo nazar, levá, pravá, jdeš dom prostě. Veškerý budget jsme totálně vyčerpali a do této druhé sezóny jdem s tímto týmečkem, hoši, a toto musí vyhrát Ligu mistrů a seria. Jdeme na to, pojďme. Je tady polovina sezóny, konec ledna druhé sezóny, hoši. Tabulka série A vypadá tak, že jsme na prvním místě. 57 bodů, hoši, jsme o 6 bodů před druhým a třetím Interem AC Milan, takže Juventus totálně přestřeleně jede. Obdrželi jsme jenom 19 gólů a 57 střelili. Střelili jsme nejvíc gólů, kámo, obdrželi nejmíň společně s AC Milan, takže tým šlape hodinky švýcarské. Každopádně v Lize mistrů jsme měli Porto, Manchester United a Viktorii Plzeň. Skončili jsme v tabulce na prvním místě bez jediné prohry. 14 bodů, hoši, Viktoria Plzeň čtvrtá, kamo, United třetí? Pojďme si o tom popovídat, ne, kecám, každopádně. Postoupili jsme do osmifinále Ligy mistrů proti Atletiku de Madrid. Hratelný soupeř. Manča za mě vypadá totálně přestřeleně. Locatelli 90, Premier 90, Saka 92? Co to je, bratře? Nejvíc gólovým hráčem od nás je Gabriel Jesus. Za 23 zápasů a 14 gólů. Pěkné. A ve všech soutěžích Jesus, bratře, a Osimhen má jenom 15+3. To je hodně málo, bratře. Saka 10+12. To je pěkné. To je pěkné, bratře. Ale ten Osimhen, zivule, já nevím, bratře. Tak ale ten Jesus taky není moc lepší, že jo? No, okej, hoši, ty hroťáci by mohli dávat za 30 zápasů 30 gólů. Máme tady první zápas Ligy mistrů proti Atletiku de Madrid. Mají ačkovou sestavu, my máme ačkovou sestavu, takže jsme všichni naprosto spokojení, že jo? Jdeme je zničit, hoši. Musíme to Atletico totálně vykombit, zničit. Prohra 2-1. Wow, OK, dobře. Měli jsme ale 7 střel, oni měli jenom 2 střely a dali 102 góly. Co to je? Odveta bude náročná. Odvetu jsme zvládli vyhrát 5-1, takže v Lize mistrů postupujeme dál. V dalším kole Ligy mistrů nás čeká Paříž PSG, hoši, mají tam Kyliana Mbappého. Neymar tam nehraje, dobře, výborně, tím líp pro nás, hoši, tím líp pro nás, ale je tam Kylian Mbappé, hoši, jdeme, je totálně roztřískat, pojďme na to, hoši, Paříž na kolenou, no to si piš, remíza 0-0, OK, takže rozhodne, odvetný zápas.
a odvetný zápas jsme zvládli 2-1 a hned nám to vylosovalo v dalším kole Manchester City borci. Jak vypadá sestava Manchesteru City, kamo? Haaland, Foden, Mahrez, bratře, De Bruyne, Silva, Rodri, bratře, oni se nikoho ani nekupovali. Oni koupili Škriňára a Keša. OK, tak jako v obraně nakupovali, ale ten tým, jejich podle ratingu, si myslím, že jsme už docela vyvážení jako ratingové, popravdě. Nevím, kolik má teď ten Haaland, ale pojďme na to, kámo, proti Manchesteru City, borci, pojďme na to. Prohra 2-1, hej, proč ty první zápasy vždycky prohrajem? A odvetný zápas jsme vyhráli 3-1, takže postupujeme do dalšího kola Ligy mistrů. Série A je dohrána, hoši, skončili jsme na prvním místě, máme titul. Italské ligy, hoši, dokázali jsme ten Juventus pozvihnout z totálních odpadních hrůr, bratře. Na vrchol. Juventus vyhrál opět Serie A, jako za starých časů, ale teď nás čeká finále Ligy mistrů proti německému Dortmundu. OK, hoši, a de já mi, vole, zničíme všechny, hoši. Finále Ligy mistrů proti Borussii Dortmund začíná právě teď, jdeme na něj. Finále Ligy mistrů je tady. Během dvou sezon se nám podařilo dostat do finále Ligy mistrů a máme proti sobě německou Borussii Dortmund. Pojďme totálně zničit za Juventus. Forza Juventus. Federico Chiesa, hoši, Federico Chiesa, Federico Chiesa dává na Osimhena, bratře, Osimhen dává pod sebe, tady Gabriel Jesus, bratře, ale přímo do koubla, nevadí, pojďme. Pojďme zabrat, hoši, Federico Chiesa, Chiesa snaží se tady podělat, dá na pokbu, nedá na pokbu, dal tady kámo Ruben Neves zkouší, bratře, ale tady Bremer zachytil tento balón, bratře, Osimhen dává na Neves, bratře, Neves dává zpátky na Osimhena, výborně, Osimhen dává na pokbu, Pogba střílí levačkou, je to tam, to je Pogbova levačka, vedeme 1-0, nazdárek. Jesus dostal redku, já jsem si to ani nevšiml, za co, bratře? Tady Haller. Hoši, pohlídejte to, obrana to musí pohlídat, musí to tady úplně vyčilovaně pohlídat, ať se zapíská, je tady, hoši, co? Je tady poločas, vedeme 1-0, ale hrajeme v deseti. Sestavičku bych do druhou poločasu nechal takto, když je to finál Ligy mistrů, bratře, já tady si myslím, že bych to takto mohl nechat, bráško, ten Jesus tady na tom, že chybí, to nám vůbec nevadí, já ho jenom odstrčím tady doprava, Osimhena dáme takto krásně nahrod, když tak potom v druhém poločasu máme tady jako výborné hráče, které můžeme střídat, Zakaria na S10, McKenny na S10, bratře, za mě úplně v pohodě, kdyby náhodou, ale zatím všichni můžou, takže necháme tak, jdeme na druhý poločas, pojďme. Osimhen tady, bratře, Osimhen bojuje. Napadáme výborně, bratře, Kiesa, tady Osimhen, bratře, je to tam. Potrestali jsme Dortmund, bratře. Potrestali jsme, jak malé kluky, ve školce, bráško. Protože co, Osimhen dává v deseti na 2-0. Haller. Bremer, bratře, tady jste brutálně propadli, ale výborně. Vojta Štěstí nás tady zachraňuje, ale ještě jsme stále v tlaku, bratře, 87. minuta, hoši. Pojďme to obránit, výborně. Výborně, dáš tady Neves, bratře, pojďme, Paul Pogba, ano, jedeme, levá, pravá, bráško, levá, pravá, Paul Pogba, dáš pod sebe na Saku, výborně, Saka dává na Neves, Ruben Neves ještě na Pogbu a Pogba už nestíhá, ale tady je co, tady už je finální píšťalka pana rozhodčího, máme trofej Ligy mistrů. Je to tady, tato trofej, hoši, teď patří Juventusu, je naše, dokázali jsme vyhrát Serie A i Ligu mistrů, hoši. Opravili jsme Juventus, borci, je to tady, my jsme to dokázali. Dokázali jsme to s tímto týmem, hoši, rating neuvěřitelný, já si myslím, že jsme prodali dobré hráče a koupili jsme výborné hráče, hoši. Dokázali jsme pomocí našich přestupů udělat z Juventusu opět totální velkoklub v celém světě, hoši. Vyhráli jsme Serie A, vyhráli jsme Ligu mistrů s tímto týmečem. Týmečkem, když si podíváte ratingy, úplně přepalené, Saka 92, to já tomu nevěřím, furt tomu nevěřím. Nejlepším střelcem této sezóny byl Gabriel Jesus, 35+9, druhé místo Osimhen, 25+6, Kiesa se Sakou, taky perfektní, a Saka, neuvěřitelný kámo, asistent, nahrávač. Nejdražším hráčem Bukayo Saka, 300 milionů euro hodnota ve 22 letech, 92 rating, vamo. V Serie A nejlepším střelcem Gabriel Jesus, vítej doma. V asistencích Saka, vítej doma. Nejlepší hráč soutěže Ligy mistrů byl vyhlášen Livaja z Hajduk Split? Co to je? Doufám, že se vám tato epizodka líbila. Dej určitě lajka na Patreon 2, půjčte se lajku pro naši epizodku, budu se těšit příště. Koho mám opravit příště? Mějte se krásně, čauky, mňauky, hoši, čau, hoši, ahoj.